Hey, hey, I am Matesai. Hey, let me introduce the team. Anna is our cartoonist. Attila. Nice to meet you. Hi, Christiane. We knew that we have to work with Roma people on increasing their competencies, but on the other hand, they face really severe discrimination on the labor market. And we wanted to be proactive in this way, but we felt that it's also necessary to be positive. On the other hand, if there are some employers who don't do this, we are here to help them to be better, not to point out at them that you are the bad one. Tady pracuju 4. rokem a pracuju jako hudební pedagog. Chodí za mnou děcka za muzikou. Jo? U Romů se tam muzika dědí z pokolení na pokolení. My vlastně suplujeme úřady, dokonce i vládu, která vytváří zákony a nemyslí na to, jaký dopad to bude mít na ty lidi. Jo? Jsou to typické problémy, je to bydlení, dluhy a problémy ve společnosti, exekuce a všechno možné takové typické spektrum, prostě, které je zaměřené, které prostě potkalo Romy. V mezích možností těm lidem tady pomáháme, ale taky, když se setkáme s problémy, které nejdou vyřešit a které si zavinili samotní Romové, tak my je vychováváme i tím, že jim to řekneme, že to je jejich vina a že si za to mohou sami. To i anebo Bohu dík, i takto těm lidem pomáháme. We need some change in minds of people. And maybe a topic of money, but not just of money. In respect of Roma community in larger society, on the European level and later on the local level.